Desítky letadel a vrtulníků z 9 států mohly o uplynulém víkendu vidět v akci návštěvníci mezinárodní letecké přehlídky CIAF 2017 v Hradci Králové. Organizátoři naservírovali divákům dávku leteckého umění ve vzduchu a živo bylo i na zemi. Největším lákadlem byl zřejmě ukrajinský stíhací letoun Suchoj SU-27. Děláme to 24 let, tak většina těch letounů už tady byla. Myslím si, že tou lahůdkou určitě budou letouny SU-27, protože je málo míst v Evropě, kde vystupují. Domluvit a zprodukovat účast stíhacích letounů Suchoj SU-27 z výzbroje ukrajinské armády přitom není vůbec jednoduché. Tam jsou dva pohledy. Jeden pohled je ten vztahový, kdy prostě samozřejmě je to položený do určité roviny maximální důvěry, že ty letouny se můžou poslat a že tady o ně a zejména o jejich lidi bude samozřejmě náležitě postaráno. Druhý pohled je samozřejmě ekonomický, kdy my jsme jednoznačně povinni a jsme se zavázali k tomu, že jim samozřejmě palivo a všechny ty náklady spojené s účastí v Hradci Králové budeme hradit jako organizátoři, to je také podstatné říci. No a já si myslím, že Ukrajinci už tady jsou po několikáté a pevně věřím, že určitě ne naposled. Nejen burácející stíhačky, ale také akrobatické letouny a skupinová akrobacie byla vidět na hradeckém nebi. Akrobatičtí piloti jsou při vystoupení vystaveni značnému přetížení. O tomhle lítání se dá říct, že přetížení se pohybuje někde kolem plus 8, plus 9 a minus 7 záporného G. Návštěvníky uchvátil také Petr Bešeny, několikanásobný mistr světa v akrobatickém létání, který se s fanoušky trpělivě fotil. Velkou pozornost budil i stíhací letoun Gripen v jednomístné verzi na statické ukázce. Aby si lidé mohli kokpit Gripena zblízka prohlédnout, tak neváhali stát frontu. CIAF přijela podpořit i řada významných osobností. Mě sem táhne moje dětství, protože jsem od toho letiště vyrůstal, chtěl jsem letcem, pilotem být, protože otec byl u letectva i v Anglii. No a tím pádem vlastně to celé mé dětství bylo poznamenáno tedy zvukem motoru a hlukem vrtulí, takže to je důvod, proč tady jsem. Letecká show je lákadlem i pro novináře z celého světa. Letos máme akreditovaných 310 novinářů z 19 zemí světa. Zajímavostí je novinář z Japonska, z Tajvanu, ze Spojených států amerických. Akci dlouhodobě podporuje i statutární město Hradec Králové. Dáváme na to nějaké peníze. Je to jedna z nejvýznamnějších akcí každoroční s velikou tradicí. Sjíždí se na ní hodně lidí, je to velká propagace města a je to i takové zblížení s tou technikou, která je částečně armádní, což má také význam pro mladé lidi a pro všechny, kteří to sledují. CIAF se na hradeckém letišti koná od roku 1993. Výjimkou byla několikaletá přestávka, kdy se tato letecká show přesunula do Brna.